Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem Let's Play Terraria. A jak si můžete všimnout, tak náš tady skromný, útulný domeček doznal jistých změn. Postavil jsem dvě další místnosti, patro a tady sklep, kam jsem si přesunul všechny truhly, co mám. Mám tady dokonce i zahradu s menším hřbitovem, s mým náhrobkem. A jak jste si mohli všimnout, mám i novou zbroj. Je to dýňová zbroj, která je podle všeho stejně silná jako železná zbroj, takže máme dýni a chtěl jsem si ještě vzít tady obleček Creepera, protože ten se mi fakt líbí. Tak. A půjdeme dál prozkoumávat. Máme grappling hook, teď jsem viděl, že jsme tady neměli prozkoumané ještě tady tu oblast, tady to okolí, tak se tam pojďme vydat. Ve brzy noc. Tak snad to tam stihneme. Taká sliska tady. A sníží, paráda. Šup. Chtělo by to najít nějaký poklad. Nějakou skrýš s truhlou, kde bychom třeba objevili nějaké... To je tady? Jo. Nějaké... boty. Takové super rychlé boty. Nebo třeba raketové boty, ale ty jsou mám pocit až v nižších patrech. Uvidíme, na co narazíme. Tady už je to krapet takové prozkoumané. Aha. Už jsem tady byl. Aspoň tady v té části, ale tady je to nové, tady jsem ještě nebyl. Tak si to tady osvětlíme. Tak. Pojď, nemři. Loučí máme dost. Ups. Tak nic, tak to si tady odstraníme a jestli si to tady zastavíme. Protože není nic lepšího, když se snažíte rychle uprchnout a propadnete se ledem někam do vody. Měď a železo. No paráda. To není železo, to je stříbro. Aha. Železo je tady teda, ale... Očkej, to uděláme jako jednu věc. Uděláme tohle. Tak. A ta sliska mě tam štve. No, tak to jsem přesně nechtěl. No, nevadí. Netopýr. A slyšel jsem nějaký tak tam bude asi nějaký. Srdce, super, to potřebuju. Potřebuju zvýšit život. Protože se určitě hodláme utkat s nějakými těmi nepřáteli, hlavně s bossama, fousama. Tak tam bych teda spadnout nechtěl, podíváme se, co tam všechno je na druhou stranu. Jo, to by volelo. Tak, rychle Life Crystal použijeme. Máme 160 života. Já mám taky pocit, že si počkám asi na 200, než se pustím do nějakých větších soubojů. Tak co netopejde? Bletíš to? Tak pojď, je po tobě. Ani to nebolelo. Další. Tady máte hnízdo nebo co? Sakra.
A další. Teda. Au. No. Meč. Rychle přepni na meč. Zab ho. No, tak tady si zase opět zastavíme. Zastavíme si tady tu jezírko. Uděláme si tady hezkou cestu. A vydáme se dál na další průzkum. Budeme se ještě nahoru, co tady je. Můžeme, a stříbro. To si všechno natěžíme. Tady přitáhneme. A já mám ten testovací svět, na kterém si zkouším vše možné věci dopředu. Abych tady nebyl úplně za blbečka, ale vzhledem k tomu, že to je ten alternativní svět, kde jsou teda alternativní typy těch rud, tak tam stříbro ani zlato není, je tam platina. Platina je, myslím, právě že za zlato. Ale stříbro si nejsem jistý, co tam reprezentuje. To je, myslím, ten tungsten, nebo jak se to vyslovuje. Tady už nic není. Tak, pojďme dál. O, výborně. To jsme chtěli přesně. A nějaký tady sítě syna. Ten bude mít nějaký bomby, tenhle nemrtvej horník. Jo, má bombu jednu, dobře, to jsem přesně potřeboval. I pavučí sítě si vezmeme, protože si uděláme, post už máme, to už nepotřebujeme, ale můžeme už nějakou dekoraci nebo něco takového. Všechno to tady natěžíme. Tak, my potřebujeme hlavně zesílit o dost. Získat nějaká ty srdce a zlato. Získat nějaká ta srdce a potom pardon, potom se třeba podívat na zoubek nějakým silnějším potvorám a hlavně jakmile zesílíme, tak mám taky pocit, že by se měla objevit jakoby taková událost, že spadne meteor. A měli bychom mít možnost si natěžit nějakou tu rudu z meteoritu, což je pěkný teda oprus, protože je to hrdlavý a hele, co se natěžíme a furt na vás útočí takový honivý koule, ale výsledek stojí za to, protože si můžete postavit co? Můžete si postavit a spíš vyrobit laserovou pistolku. A moment, tady jsem byl. Aha, to je spojené. Tak výborně. A může mít dolů, může mít tady doleva. Tak nahoru. To se asi prokutáme tudy a nemá cenu to obcházet. To už asi bude rychlejší to prokutat. Můžete si udělat laserovou. Proč tam nemůžu? Aha. Laserovou pistolku, která je naprosto slush, jak písek. A pistolku laserovou, která je naprosto perfektní, já jsem se s ní vyřádil na tom svém testovacím serveru. Ta střílí skrz všechny nepřátelé, zasáhne všechno. A pak, když si vyvoláte toho obrovského červa, tak to se s ním bojuje úplně snadno. Ještě teda jsem měl k dispozici raketové boty, což všechno dost usnadnilo, jak si dokážete představit, ale jo, ta laserová pistol stojí za to. A samozřejmě i si můžete pořídit, tak to tady uděláme, pořídit zbroji z toho, z té rudy meteoritu, takže to se taky vyplatí. Co dál se dá udělat? Dál tam jsou ještě nějaké věci, které se z toho
které z toho jdou vyrobit, ale moc jich není, takže... Ale počka. Vlastně já už mám. Já furt přemýšlím, že nemám tady ten hák a já už ho mám, tak jsem chtěl jít zabít lepast. Tak jsem chtěl jít zabít tamhle vikinga, z těch by to mělo padat a já už to vlastně mám, takže nepotřebuji. Tak, co pak to tady máme za jeskyni? Co pak je tohle? Nic. To byl jenom nějaký odpad. Tady si natěžíme nějaký paučiny a tamhle se přetáhneme a natěžíme si železo. A tak. Tak. Tohle ještě tenhle kousek. No a tady je nějaký pocit další slepá ulička. To není moc dobré, to jsem se moc... Jo, slepá ulička. Tak nic, tak to bude muset zjít i nudy. Jaký pocit, že... Tuhle oblast jsme... to bude nebezpečné. Rychle zabijeme tuhle ovci a rychle to pejra. Tuhle oblast jsme už tak jaksi proskoumali. Napravdu není dobré bojovat s nepřítelem, který je z kopce. A ještě by bylo dobré najít kouzelné zrcadlo, které nás teleportuje domů. Teď bych ho docela i využil. Se rychle vylečíme. Protože tady těch nepřátel... je opravdu hodně. A já už na to kašlu a jdu rychle domů, protože tohle je nebezpečný. Tady je to nebezpečný. Kde jsem? Tady jsem. Tady opravdu už nic není, budu muset objevit nějaký nový jeskyní komplex. To je nějak moc nemrtvých vikingů na mě. Příliš mnoho nemrtvých vikingů. Tak si to tam užij, slisko. Půjdeme. No. Tam nepůjdeme. Tam taky nepůjdeme. Půjdeme nahoru. Tak a půjdeme zpátky domů. Za předpokladu, že tohle vůbec vede domů. To se nepovedlo, tak. Tak. No. Cesta domů je dlouhá a nudná. Ještě si tady zpestříme naše putování zabitím nějaké té slizky, ale snad už by to... Hele, houba. Houba. Ta je na, myslím, že barvení. Proto. Už jsem si říkal, že to nejde. Že je to nějaké bugnuté. Já myslím, že takhle i ta kytka je na... Ne, to ne, to byl nějaký plevel. Tak. Pojďme si zpracovat, co jsme našli. Nic z toho není. Není toho mnoho. I když stříbra trochu jsme našli. A nějaké to železo. Ale méně a měď tak. Pojďme to uložit, zpracujeme to později. A uvidíme, co
s tím provedu, na co to použiju. No, tady mám nějaký skladiště všeho možného. Všeho možného i nemožného. Zatím to dáme sem a tady máme nějaký ty kytky a rostliny a barvící blbosti. Tak. My potřebujeme objevit ten nový jeskynní komplex. A nový jeskynní komplex by se mohl nacházet zde, když přežiju, protože jsem tam asi třikrát zemřel. Jinak tady toho příliš není a museli bychom kutat. Což trápit vás další kutací epizodou by nebylo asi fér. A myslím, že to uděláme tak, že půjdeme tudy po povrchu a uvidíme, zdali narazíme na další ten jeskynní komplex zde, zdali tady bude něco hodno k prozkoumání. Připravíme si náš Voltrop chodník dorazil. Trochu si to tady osvětlíme, protože nechceme, no dobrý, tak nahoru to šlo, dolů už to nejde. Tak, nechceme si tady hnedka zabít, co pak je tady, tamhle Blinkro, ten se používá nějaké recepty. Nějaké recepty v alchymii, ale nebudeme se k němu prokopávat. Měl bych si udělat taky do budoucna nějaké baňky. Alchymistické, zvláště jedné užitečná, ta vám na mapě odhalí všechny poklady a všechny rudy a tyhle ty věci, takže to máte zvýrazněno, což je naprosto super. Pak víte přesně, kde co je, trvá to teda sice jen nějaký pocit 5 minut, ale vždycky můžete použít další tu baňku, takže když se vydáte na nějaký takovýhle průzkum, tak určitě stojí za to mít takovýhle lektvar v inventáři. A nějaká houbička. To si natěžím. Au, noh mě. Tak. Přitáhneme se tady na strop, jestli to osvětlíme, protože dole nám teče voda, ale tady to vydrží. Hele, měď. A kdo pak dorazil? Sestra Catherine. No, zdravotní sestřička. Super. Tak, zdravotní sestřičku jsem ještě snad nikdy nevyužil. A ona se to možná hodí na nějaký ty těžší módy. Předpokládám, že hard mod bude trošku o ničem jiným, než tady to ale tady je plošina. By nás zasáhla tahle jedovatá šipka určitě. Že hard mod je trošku o něčem jiným, než tady ten soft, co hraju já. Tohle je pro nooby. A Blinkrod, skvěle. A hop. Opravdoví experti v Terrárii hrají na... Ne, proč tam mám? Aha, já už jsem využil všechny. Aha, sakra, to jsem nechtěl, plejtvat si tady ty tyčky. Uděláme si louče nějaké navíc, 33 je to je více než dostačující. Jo, to jsem se netrofil. Půjdeme na druhou stranu. Tak. Nahoře je to docela bohaté. Tak se tam zkusíme takhle prokopat. Ten si samozřejmě srazil. Ještě samozřejmě cíl do budoucna bude trochu si vylepšit nástroje. A se netrefím na tuhle slisku.
protože by to chtělo i nějaké. Tak pojď. No, ještě mě samozřejmě zasáhne. Protože by to chtělo nějaké třeba zlaté. Zlatý krumpáč, sice by asi v reálu nebyl příliš. Příliš účinný, ale v terárii je to o ničem jiným. Nepotřebuju tady dvě louče, co je nahoře, nic asi, tak nic. To je to, to je červ. Jsem si říkal, že slyším nepříjemný povědomý zvuk. Tak pojď. Pojď. Bojí se creepera? Nebojíš? Ale červy nejsou těžcí na zabití, ale jsou pěkně nepříjemní. Jsou pěkně nepříjemní, protože kopou a můžu vás schodit. Minule mě takhle jeden zabil. Tak. A ještě jeden tady je. Těch tady je. Všechno to vyvraždíme. Tak kde seš? Pojď. Pojď, červe. Bojí se. Bojí se. Já se mu nedivím, já bych se bál taky. Tak pojď, tady zabijeme tohle, co to je. Skeleton. Kostlivec ve skafandru. To tu ještě nebylo. Výborně, našli jsme srdce. A zabili jsme, co jsme mohli. Tady je zaseknutá mega slizka. Ale není úplně mega, to je matka všech slizek. Nebo ne všech, ale těch tří, které z něj vypadnou. Ta výborně, máme 180. Ještě nalezeme tak jedno, dvě srdce a můžeme se pustit po nějaké ještě menší přípravě do našeho prvního bose. Uvidíme, co to bude. Zdali to bude to obrovský nechutný oko, nebo jestli to bude ten přerostlej červ. No, oko můžeme vyvolat v podstatě snadno. Stačí najít takový ten portál a vyrobit si z několika čuček z těch malých lítajících ok. Takové démonské oko, které pak použijete u toho portálu a ono to vyvolá to velké oko, a nebo to se mi teda ale stalo, nevím jak, ale to oko se vyvolalo samo, což bylo poměrně nemilé, zvlášť když jsem byl zrovna uprostřed takové podobné jeskyně jako tady, tak najednou na mě začalo útočit oko. Takže nevím přesně, jestli to je i nějak samovolně se to vyvolává v určité fázi hry, je to možné. Uvidíme, jak to dopadne tady. Ale zabijeme tady brouka, ten taky slouží na barvení. Ale jinak ho můžete vyvolat sami a toho červa, ten je, bych řekl, o něco snažší zabít. I když je fakt, že už jsem byl docela namakaný s tou druhou postavou. Laser a raketové boty a všechny tyhle ty ptákoviny. Takže to už bylo trošku jednoduché. Ale mám taky pocit, že o něco lehčí než to oko. Tak je možné, že bychom si mohli prve
vyvolat právě toho červa a později až právě to oko. Problém je, že červa vyvoláte zničením 3 shadow orbů, které se nacházejí v podzemí biomu Corruption. A já mám taky pocit, že jsme Corruption ještě neobjevili. A Safír, výborně. Corruption mám takový pocit, ještě ne, uvidíme, podíváme se. Každopádně bychom museli se dostat do... to jsem nechtěl. Dostat se do podzemí tohle biomu a tam nalézt... Nalézt 3 tyhle orby. Naleznou se poměrně snadno, protože svítí a jsou zvýrazněné. Jejich poloha je zvýrazněná, takže se nemusíte bát, že byste je nějak dlouho, předlouho hledali. Ale jak se dostanu takhle? Je to v Corruption, takže je to trošku složitější, protože je tam spousta nechutných bestií, které se vás snaží zabít a vy musíte čelit. Takže už je to zase na... Ačkoliv ten boss tedy je aspoň dle mého o něco slabší, tak musíte čelit i ostatním potvorám a to už tak jednoduché není. Já mám taky pocit, že jsme teda objevili další pořádný komplex. Jak to tak vidím, tak to zasahuje i do dalších oblastí. Takže se vydáme na průzkum. Inventář je poměrně ještě prázdný, takže můžeme prozkoumávat v klidu dál. Pro tuto epizodu to ale bude vše. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali moje video a těším se na příště. Čau.